lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme Brawl Stars a jdeme si hitnout 20 000 pohárků. Vlastně jsem mohl mít dávno, ale za 3 dny Trophy Legends End, takže potřebuju tady tu legendary Star Drop, takže já to udělám v Bravo Ballu. Protože, i kdybych to mohl dělat tady, ale v Bravo Ballu to je lepší, protože stačí vyhrát jedna hra a potom mít nějakého blbýho brawlera a vyhrát jednu jedinou hru. Budeme doufat, že nestratíme. Jdeme na to. Máte do chatu. Já jsem blížku Dynamika. Tak to půjdu. Vyhýlu se od Dynamika, ale kolik mi dodělá. Jako je šance nějaká, že bys mohl dát góla. No, Janet mi zabiju. A ona zabije spíš mě. Ok, nevadí. Nikdo nejde pro míč. A já jdu sám. Ale ne! Nedokážu dát góla a ještě druhá. Nedokážu. A tohle by mohl být gól. Je to 1-0. 1-0. A pohárky pro mě jdou dobře. Nabiju si. A můžu jít úplně sám. Je to gól! Lidi, já vyhrávám, získávám 8 pohárků. Že by to trvalo chvilku. Rare. Ale 8 pohárků, byly 10 pohárků, lidi. A těch 10 pohárků si vyhráme s nejhorším brawlerem, což je u mě Messi. Messi nehrál vůbec. Takže já si zkusím dát jeden jediný win. Lidi, jdeme se o to pokusit. Pokud to dále oficiálně získáváme a já lidi to pokakal. Tady mi bude jedno, když prohraju. Odpálím to a je to 1-0. Bude to lehký. Proto potom budu ty. Uvidím. A vyhrávám mi gol jedno, protože já vyhrávám a mám win streak. A chybí mi lidi jediný pohárek. Jediný pohárek. Tak opět moji frendi. Třeba 959. Jdeme sola. A já to lidi oslavím tím, že třeba mě jednu kolikátý teďka skončím. Je duel ahem proti botům. Let's go. Co? Ok lidi. Možná skončíme teďka na začátku, ne. To ne, oni se dokáže vydělat. Vypal. A dead? Mně jedno, když teďka zemřu, ale... Let's go, lidi. Budu zkusit hrát takhle. A my co máme, protože tady to. Dostaneme 6 pohárků. Je to tam, lidi. 20 000 pohárků. To je neskutečné. Po 100 letech. Několika letech hraní, já se ještě lidi vyfotím. Je to tam.
Otevíráme Legendary Drop. Lidi, a mě pane bí! To ne! Já by nehraju. Ale to je lidi jedno, ještě tady ukážu nějaký play, stejně z toho. Jdeme se dát za Leona. Jdeme se dát solíčka. Můj cíl je dokončen. 20 000 pohárků. To je můj cíl, který jsem dělal velmi dlouho. Jde na to? Okay. Musím heal. Nebo ještě stůle. Můžu být mluvit víc západ. Tak ne. It's my yo-yo. Lidi! 8. místo. Aby tohle video nebylo nějak záhodně krátké, musím ještě další hry. To je jako další hry. Nice piece of work. I'm so overpowered. About this.